všichni, já jsem u dnešního videa a v dnešním videu se tady nacházíme konečně v dalším takovým týdenním vlogu, protože tadyhle uvidíte záběry teďka ze dvou dnů, plus vám potom pustím záběry z Leatur, které jste nikdy v životě ještě neviděli. A na začátek videa jsem si pro vás připravila jednu věc, kterou už jste v jednom z mých týdenních vlogů mohli vidět. A to je popit. A já jsem vám ukazovala tenhle ten popit. A dneska tady mám spoustu nových barev. Mám tady například takovouhle nádhernou, nevím, jak byste ji nazvali, ale já bych ji řekla něco tak trošičku jako holčičí galaxy, protože je úplně celá nádherně, hlavně růžová. Tak tady mám fialovou a oranžovou a k tomu ještě i takovouhle zelenou, která svítí ve tmě. A teďka tady teda můžete vidět záběry, jak svítí ve tmě. A je to naprosto úžasný, strašně se mi to líbí. Já jsem si tyhle ty popity zamilovala hlavně nejenom kvůli tomu, že vlastně si s tím můžete takhle hrát. A můžete si s tím hrát třeba při sledování videí nebo při sledování nějakého oblíbeného filmu. Já momentálně sleduju seriál Star Wars Mandalorian, takže tomu jsou tyhle ty antistresové hračky úplně super. Ale ta věc, kterou jsem chtěla říct, je, že můžete hrát i hru se svým sourozencem nebo kamarádem a to je právě věc, kterou já udělám, neboť zítra přijede brácha, takže vám tady potom dám záběr ze zítřka, kde vám ukážu, jak s bráchou hrajeme tuhle tu popit hru. Ale viděla jsem teda už i na Instagram, kde jste mi poslali příspěvky, že svůj vlastní popit máte a že máte i dokonce stejné jako já. A pro ty z vás, kterým se to líbí a chtěli by se to pořídit třeba taky, tak dole v popisku videa budete mít odkaz na e-shop mobler.cz, kde to najdete v sekci doplňky. Takže dole v popisku videa stačí, že si kliknete a rovnou se vám tam tyhle ty popit zobrazí. A můžete mě potom označit na Instagramu a dát mi vědět, který z popitů máte a jestli máme nějaký stejný. Čau, brácha. Čau, segro. Takže, jak jsem říkala, tak tohle z tu hru my se zahrajeme. Tome. Takže tohle z toho hra se hraje tak, že jeden prostě zmáčkne cokoliv bude chtít. Můžeš zmáčknout v jedné řadě, kolik jich, ahoj bohoušku, kolik jich chceš, jednu nebo klidně všechny. Ale když už takhle třeba jsou zmáčky tady, tak můžeš zmáčknout jenom tyhle dvě, nebo jenom tyhle dvě, nebo jenom jednu, ale nesmíš zmáčknout všechny čtyři. Já začnu třeba tady. To až takhle jako ten dole. Ano. O, takže tak. Wow, dobře ty. Ahojky všichni znovu a omlouvám se, že vám to točím takhle na telefon, ale on je teďka večer a prostě já to video chci dneska dodělat, což znamená, že vám chci říct všechny informace, které jsem vám už několik dní slibovala a hned po těch informacích, která vám pustím, jak jsem vám už dneska slibovala to video těch nezveřejněných záběrů z Leatur. Takže první informace rozhodně je, že všechny Little Mix koncerty, které jste mohli vidět už vlastně mě nakupovat na tomto kanálu, myslím, že to bylo někdy v listopadu nebo v říjnu, někdy prostě na podzim jsem dělala video, kde s váma jsem přes internet nakupovala JoJo Little Mix koncerty. A měly být teda v květnu tohohle z toho roku, ale přesunuly se všechny na květen roku 2022, což znamená, že teďka mám rok a čtvrt teprve čekačka na ty koncerty, což je úplně šíleně hrozný, ale aspoň, že je nezrušili, protože všechny Billie Eilish koncerty mi zrušili. Byl v plánu Taylor Swift Lover Tour, takový festival, který teda taky zrušili, ale na ten jsem lístky neměla, protože byly drahý. Takže to je mi jenom líto, že to zrušili, ale já jsem tam jakoby jet neměla. No a to byla teda první věc, to byly ty koncerty a druhá věc, kterou jsem teďka zapomněla. Proč? Co to bylo? Co to bylo? Už si nespomenu, jestli něco jsem vám chtěla ještě říct, tak vám to už asi neřeknu, protože jsem to prostě zapomněla. Každopádně ty koncerty jsme probrali. No a já jsem teďka už teda rok zavřená doma s tím, že je pravda, že ten březen loňského roku nebyl tak hrozný,
A je pravda, že potom jsem se teda uzavřela, ale v srpnu jsem jela do Disneylandu s bráchou a pak jsem se zase uzavřela. Takže vlastně jediná věc, která se stala za tu dobu, co je covid, tak byl ten Disneyland na konci léta, kde jsme byli s bráchou. Jinak teda jsem doma zavřená pořád a už mě to tak nudí, že děláme spoustu věcí, například předěláváme celý moje nahrávací studio, který bude, řekněme, můj druhý pokoj s nahrávacím studiem a už se prostě nemůžu dočkat, až všechno zase bude normálu. Budu moc navštívit svoje kamarády, který nemám, a budu moc prostě dělat normální věci. Ale teď už teda se podívejme na závěry z Lea Tour a hrozně moc se těším, až takovouhle věc budu moc uspořádat znovu. Nějakou společnou dáme hezkou. Dáme společnou hezkou, Terko, my budeme tady. Ale pro zlepundu, sama vidíš, že tady jako by to bude čestrou. Začneš tohle, začneš tohle. Ne, chodí, ale... Ej, určitě, pak si můžete vyměnit. Tuhle myslíš? Mm-hmm. To je krásná. Od kůže, že jo? No samozřejmě. Nejlepší, tak jo. Tak ahoj! Ahoj.